Kamaráde, Šuku, já jsem se vyspal. A ty jsi kdo? Jak to měl? No. Ty jsi kdo, ty vole? Vyp, jedno oko zalepené ještě tak trochu. Ty vole. Ty jsi kdo, ty vole? Ty vole, tebe neznám, ale umím tě. Můžeme všechno. Zkusíme. Ty jsi kdo, ty vole? Ty vole. Ty vole, tebe neznám, ale umiju tě. Ty vole, tebe neznám, ale umiju tě. No, zkusit to okomnout takhle tedy. Ty vole, tebe neznám, ale umiju tě. Ty vole, tebe neznám, ale umiju tě. Ty vole, tebe neznám, ale umiju tě. Ty vole, tebe neznám, ale umiju tě.